Takže mějme bod A o souřadnicích 0, 2, 3, 0, 2, 3 a přímku P, která má parametrické vyjádření 3 plus T je rovno X, Y je rovno 5 plus 2T a poslední souřadnice Z je rovná méně T. A T je tedy parametr z reálných čísel. Takže máme bod a přímku a naším úkolem je určit vzdálenost. Čili zajímá nás vzdálenost přímky A a bodu P, čemu je rovna. To je zadání a teď si zkusme představit, jak to tady vypadá. Takže máme nějakou přímku P tak, a bod A. Takže teď, co je to vzdálenost přímky a bodu? To je vlastně nejkratší, když bychom vzali postupně různé body na přímce P a určovali vzdálenost od A, tak to bude ta nejkratší vzdálenost, čili když svěsíme kolmici. Tak, tady bude pravý úhel, tak tady ta vzdálenost bude nejkratší. Mezi tímto označíme se tento bod jako P, protože to je vlastně průsečík jako kdyby přímky, která prochází bodem A a protíná přímku P v jednom bodě, a kde ty přímky jsou kolmice, tady pravý úhel, to je důležité, tak ta zelená vzdálenost, třeba V, si ji označíme, je ta hledaná vzdálenost. No a teďka to, co nám stačí zjistit, je tedy ten bod P, protože pak zjistit vzdálenost dvou bodů už je docela v pohodě. Tak, jak přijít na ten průsečík? Použijeme k tomu takovou pomocnou rovinu. V té pomocné rovině bude ležet bod A a bude ta rovina, přímka P, bude na onu rovinu kolmá. Když to zkusím to trochu zakreslit, nevím, jak moc se mi to podaří. Představte si, že máme takovouhle rovinu. Složíme si ji třeba ro, která je kolmá, nebo přímka P je na ní kolmá, čili vlastně její směrový vektor má stejný směr, normální vektor roviny má stejný směr jako směrový vektor přímky. N má stejný směr jako vektor té přímky, což je, ten vektor je, tady máme jedno T, dvě T u Y, takže jedna, dvě a méně jedna. To je pouze z toho parametrického vyjádření. 1, 2, méně 1 je směrový vektor přímky P a zároveň normální vektor naší pomocné roviny ρ. A ta rovina ρ je tedy situovaná tak, aby v ní ležel bod A. Bod A leží v oné rovině. No a tím pádem v ní bude ležet i bod P. Což je docela důležité. No takže jak tu rovinu zjistíme? My máme normální vektor, čili víme, že obecná rovnice bude vypadat x plus 2y méně z a teď plus nějaké číslo ještě d, nějaké posunutí. A to zjistíme tak, když tam dosadíme ten bod A. Když tam dosadíme bod A, za x máme x je 0, to nám vypadne, plus 2x y, 2x 2, y je 2, a méně a z je 3, takže méně 3. Teď plus d je rovno 0. 0 nic, 2x 2 máme 4, méně 3 je 1 a plus d, takže máme 4 méně 3 je 1, plus d je rovno 0, takže d je rovno méně 1. Což znamená, že tu rovnici už můžeme doplnit. Máme x plus 2y méně z méně 1 se rovná 0. To je rovina ρ. Rovina ρ. Tak. A teďka, když chceme zjistit bod P, tak stačí, tak vlastně zjišťujeme průsečík přímky P s touto rovinou, s rovinou ρ. Jak zjistit průsečík roviny a přímky, to už jste určitě několikrát dělali. Prostě, když máme parametrické vyjádření přímky samozřejmě, tedy když se pojíme v prostoru a obecnou rovnici roviny, tak není nic jednoduššího, než dosadit za x, y a z dosadit parametrické vyjádření. Proč víme, že ten bod musí splňovat samozřejmě, když má ležet v té rovině, tak musí splňovat její rovnici. A zároveň víme, že jeho xová hodnota, když je nějaké 3 plus t, když si označíme jako 3 plus t, tak pak platí, že yová hodnota je rovná 5 plus 2t,
5 plus 2t. A hodnota z je méně t. Méně t. Takže jsme si dostali do obecné rovnice a tu teď vyřešíme. 3 plus t, napřed se zbavíme závorek, dostaneme 3 plus t, 2x5 je 10 a 2x2 t je 4t a méně t je plus t. A to ještě méně 1 se rovná 0. Tak teď si poskládáme k sobě t, máme 1 t, 4 t a plus 1 t. Takže dohromady máme 6t a teďka se to rovná 3 plus 10 méně 1. 3 plus 10 je 13, méně 1 je 12, takže plus 12 a rovná se 0. A z toho si můžeme vyjádřit 6t. 6t je rovno méně 12. 6t je rovno méně 12, jenom odečteme 12 od dvou stran rovnice a vydělíme 6. Vydělíme 6 a dostáváme t je rovno méně 2. T je rovno méně 2, to je důležité zjištění, z toho už můžeme totiž zjistit ten průsečík. Průsečík, když si dosadíme do parametrického vyjádření, které máme tady jednak tady, ale originálně je zde. Takže xová hodnota, když za t dosadíme méně 2, tak xová hodnota bude 3 méně 2 je 1. Yová hodnota je 5 plus 2x méně 2 je méně 4, 5 méně 4 je také 1 a méně 2 je 2. Takže máme průsečík P je tedy, má souřadnice 1, 1, 2. No a teď už nám stačí tedy zjistit vzdálenost bodu A a bodu P. A víme, jak zjistit vzdálenost do bodu z Pythagorovy věty, že? Když máme dva body, kdyby byly v rovině, že jo, tak nám jde. Tak to je jednoduchá Pythagorova věta. Můžeme rozdíl x, rozdíl y. A když umocníme na druhou, a odmocníme, tak dostaneme podle Pythagorovy věty tu přeponu, čili jejich vzdálenost. No a když se pojíme v prostoru, tak je to stejné, akorát tady bude ještě třetí rozměr, čili plus delta z na druhou. Vzorec pro vzdálenost už to určitě použili mnohokrát. Takže vzdálenost v, tady by se na to mohl vlézt, máme odmocnina a teď tam máme xové souřadnice, máme 0, možná ty body napíšeme ještě k sobě, tady máme, ať jo. Takže bod A je 0, 2, 3 a bod A je 0, 0, 2, 3 a bod P, aby to bylo vidět, že je zase, bod P má souřadnice 1, 1, 2. Tady, ten jsme zjišťovali. No a teďka, ta jejich vzdálenost tedy, xové souřadnice, jejich rozdíl 0, méně 1 je méně 1, umocněno na druhou, ještě napíše takhle, méně 1 na druhou, 2 méně 1 je 1, se umocníme na druhou, a 3 méně 2, zase 1, se umocníme na druhou. Takže ta vzdálenost je rovná méně 1 na druhou 1, a jedničky na druhou jsou zase 1, a 1 plus 1 plus 1 jsou 3, a to se pod odmocninou. Čili vzdálenost je rovná odmocně ze 3. To je vzdálenost bodu A od přímky P.